Tohle video má být zcela a pouze pro pobavení. Takže tu prosím napište komentáře typu i to fake, nebo kopíruješ Muna. Díky moc. OK, takže ahoj, já jsem Ondra, jak tady vidíte, hrnej single player a ano, pak tady bude tady po druhý mapa od Jožíka. Jakož byl u minulýho dílu mega velký úspěch, takže díky moc. Jak samozřejmě se vám to bude líbit, tak budu rád za like a odběr a jestli bude u tohoto videa 1000 lajčíků, to bude ještě, takže pojďte, já to bude mega lajkujte. Jednak, jestli mě poprvé, tak budu moc rád za like a odběr, ufám, mi to udělal jako radost. Jo. A taky do komentářů pořádný spam, hashtag Jožík V2, nebo jenom prostě Jožík, cokoliv, tam prostě pište. A já budu hodnej, možná, a všechno srdíčka, pokud budu hodnej teda, jo, což asi budu, takže tak. A pak teda stop zdržování a jdeme na to asi. Asi jakože jo, protože proč ne, že jo, tady nikdo nemá rád zdržování, takže jdeme na to, střih. Ahoj Ondry, je tu pro tebe další mapa. Ondry, já jsem Ondry s Y, ne s měkkým míčkem, prosím tě Jožíku, jako. Snad se ti bude libit. Hele, věřím, že jo. Haha, ty noob. Hele, pš, ty jsi noobák, Jožíku, ne já. Tak jo. A dejte mi odběr na channel Jožík Rožok. Jo, určitě dejte mu odběr. Díky. Díky. Haha, plus. Jo, neboj se. Tak jo, štípka tady. Tak jo. Tak první je parkour, ty noob. Takže parkour, jo, OK. Tak jo. Troll. Tady je to, že jo, tady je to, bariéra. Ježiš, Jožíku, tady ty troly fakt nemám rád. Budu tu dva tím pádem. Ti noob, jak je bariéra nějaká. Okej. Velká bariéra, já jenom viděl. Jsem autista, nevadí, v pohodě. Tak jsme nahoře, skoč do vody, ale fakt mám do vody, já nevím, jestli mám úplně věřit. Tam jako něco je, jo, to je tady u té lávy, ale tak okej, půjdu do vody, jak chceš, Jožíku. A tady je lava v té vodě. Já to věděl, že to je troll. Já to věděl. Tak tím pádem půjdu... Nepůjdu nikam, umřel jsem. And you fail. Tak jo, půjdu tady do té lávy. Kam to vede? Ukáž lava, a to pod tím není voda, žádná. Tady takže tady troll od Jožíka na mě. Jožíku, fakt, vážně, já jsem myslel, prostě. Tady troll na mě. Je hodně moc lidé, jako od tebe. Tam je prostě napsaný ho, skoč do vody. Poktenu do vody. A tam v té vodě. Není nic. Půjdu do lávy a taky nic. Tak jako Jožíku, co to sakra prostě to je jako. Pak je takže troly. Tak tím pádem musím tam takhle jít sám, nejspíš. Kdyby? Oh, je tu voda. Tak pak to bylo hodně ošklivý Jožíku, jako. Pak to bylo hodně moc ošklivý od tebe. Nevadí, jo, tak. Jako, OK. Find the button, OK. Dobře. A to bylo takhle špatný. Ale ani tady buttonu. Tady je šípka a button. Zabilo mě to. Tak. To byl tady výborný command. Díky Jožíku. Fakt výborný command, nejvíc. Dobře, a kam tady mám mít? Tady byl button jeden, který mě zabil, takže nevím, kde mám jakože úplně jít. Tady nic není. Tady třeba něco bude v té hodině, to nic. No jasně, a kam tady mám tady jakože jít? Tady není nikde nic. Tady třeba něco nahoře bude. Počkejte, nemůžu třeba jít jakož někam ven. Vidíte? Dobře, tak to půjdu. Hele, že jo? Tady pak jsem nahoře úplně. Kam ale teď, že jo? To něco je. Jasně, musím skočit tam, OK? Takže jump, jsem tady. Tak jo. Běž a nespadni. Ty nupe. Hele, cože, tam budou tady ty blbosti, jak se jmenuje. tam budou tam ty pistony, OK. Tak jo, pokus číslo 2. Tady teda jsou všude tam ty blbý pistony. OK. Tady pod tím je bariéra. Cože? Já si srandu, takže to byl tady další troll. Tak opatrně. A tam ještě byla v té bariéře díra. Aby mě tu ještě víc vytrolovalo. Jičku, vážně? Nice. Tak jo, další pokus. Takže teda musím takhle jít tam někam dolů. Jsem tady. Pojď teda potom je díra, jasně, a jsem tady dvoře. Fuh, tady to bylo celkem tady složitý, jako tady to bylo celkem tady, jakože je ošklivý, jo, dožíká, to je dobrý. Haha, ti noobe. Hej, ticho, jo. Zase jsem tě vytrol. Hele, ticho, buď, jo. Jsi fakt noob. Jožíku, fakt buď ticho.
Vem si ty endlíčka a odpal tam tu vesnici v domě. Jakože ten tam odpal pomocí té pajdě, že ty endlíček z domu, okej. Okay. Přitom potím něco bylo, tady potím něco, potím něco ale bylo. Mám půl hápka. Pod tím byly ty endlíčka. A ty potom tady jsou všude rastovníky. Žiku, fakt? Okej, okay, nevadí, v pohodě, budu tady fakt, jo. Tady teda půjdem dál někam. Tady teda něco fakt je. Checkpoint, dej si ho. Jinak umřeš, kýte. Okej. Okay. Vlastně si ho a umřel jsem, Žiku. A tím pádem tady prostě půjdem furt rovně. Tady po tomhle a někam dojdeme určitě. Určitě jo. Takže, tady úplně v pohodě půjdeme tady. Čau králíčku, pěš pryč, v pohodě. Tady. Teď už vážně checkpoint, no troll, ty noob. Tak jo, pojď. Tady checkpoint, no troll. Mě to někam portlo, kde byla... Mě to portlo někam, kde byla láva, přijde. Jak to vypadalo? Tady prostě nějaká tady láva. Co to je, zakrát tady to věc. Tak jo. Asi tam musíme jít někam jinam, někam dál. Tak jo. Tady teda, tady někam asi vede nejspíš. Je tady někam kamera, tudy. Tudy nahoře, tudy takhle to vede někam pryč. Tady asi v tom vzduchu to je hezký. Okej, okay, jasně. Tady teda vypadá, že tady něco asi bude. Tak jo. Už jsi skoro u konce ti noob. Hahaha, co to je v, jako hahaha v, vajtý v, what the f. Noope. Noob. Hele, ty jsi noobák, Jožíku, tak ticho. Tady teda nějaký tady easy parkour, to vypadá. Jo. Já se bojím, že by to je to... Já jsem spadl, není možný. Tak, pak tady budeme nahoru hezky. Mě tady bude ten troll, tady bude ten... Ten troll, já jsem umřel, no vlastně, jako v pohodě, ne... Jako nemřel jsem, to je hlavní, jo, takže dobrý. To je v pohodě, jsem nemřel. Tak jo, turma, beru to a... Jím mám tam nahoře někde, i tam pas, takže opatrně na kapu tu nahoru. A snad na konci mapy, paráda, ježiš, to byla tak těžká mapa. Nebo ne, jakože těžká, ale to byla další tady troll mapa od Jožíka, to je moc zlý. Snad se ti mapa líbila. Jo, líbila se mapa, kromě těch trollů, jako, no. Určitě, jo, no, samozřejmě, že určitě, jo, s Ypsilonem. A dej mi plus sub, kanál Jožík Rozok, Diky. Jo, ty noob. Hele, tam mám být jakože ty skilo, jasně, ty skilo, samozřejmě. To je úplně jasný a hahaha. Jo, hahaha. Takže teda lidi, jestli se mi to líbilo, tak budu hrozně vás lajka a odběr. Fakt to udělal radost, do komentářů pořádný spam, hashtag Jožík V2. Já vám všem na srdíčka, kdo zapíše do komentářů. A vybejte u tohohle videa, těšte se lajčíku, to bude našího, že pojďte tady to bude mega lajkujte, sdílejte a tak dále. A zatím pápa. Čauko. Lidi, já tady takhle ještě jeden druhý video. A tady uvidím tady nějakou tady torčku ještě jednu. Co to asi tak bude? What the f? Tady je tady nějaký tady s línou. A tady je... Tady jsou Munové a Ondry. Tady ještě udělala trochu jako minulým videu, tady uvěznil... Tady Muni a Ondry tady v tom domě. Prasátka, nebojte se, utíkejte pryč. Běžte pryč, nebojte se vůbec. Já si Ondry osvobodil. Jo, tady Ondry osvoboděl. No to je no. Prostě ty prasátka, běžte pryč. Jo. Utíkejte, nebojte se, tady byl tady zlý Jožík. A potom tady ještě něco je. Tady něco je. Jožík Rožok. A tady meč a láva. Takže můžu tady pohodlat villager, který kopíruje Jožíka podpálit. To je úplně jasný. Tady je villager. Pojď tady sleduje Jožíka a kopíruje ho. A dělá, že to je on, ale je to nějaký fake. Takže, ahoj villager, fake Jožíku. Měj se. Rip fake Jožík. To je fakt smutný, hrozně moc. A tak jsem prostě na jo. Bylo to fake, takže to prostě jeho chyba. Víte, co udělám já? Pak s tou mamou tady prostě loučí každopádně. Tady kolo tady tým mapy dneska. Seriózně prostě, takže se upálím a končí tým mapy dneska. Takže se mějte hezky a čau.